Kapitola 0 až 15a, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Počítat, pyramidy, děravé pyramidy, ale pozor. Vlastně bez, nás, bez nápovědy. Uu. Tak, jak budeme uvažovat? 10. Tady musím uvažovat o rozkladu. 10 rozložím na, říkáte to správně, 9 a 1 tady už si mohu vybrat. Buď budu sčítat a součet, výsledek položím na vrch. 1 a 1 rovná se 2. A nebo jsem také mohl uvažovat od zhora jako rozklad. 12 rozložím na 10 a 2. Ano, zkontroluji, 10 a 2 rovná se 12. Tak, jak mohu uvažovat tady? 11 jenom jako rozklad. 11 rozložím na něco a 0, no tak to je jasný. Takhle. Výborně, no 0 o rozkladu, no tak 0 rozložím na 0 a 0. Tak, a tady. Tady mohu jít buď z vrchu, jako rozklad, 10 rozložím na něco a 5, to vím, že to je 5 a 5. zkontroluji ze spoda 2 a 3 rovná se 5. No a tady mi přece jenom zbyla dvojka, patří sem. 5 rozložíme na 3 a 2, a když to zkontroluji součtem, 3 a 2 rovná se 5. Fajn, tak, ale teď vy a sami.